Krásný dobrý večer všem. Máme tady neděli a tak opět spolu vysíláme. Moc jsem se na vás všechny těšil a jsem rád, že se tady potkáváme zase tak, jako už pravidelně, při našich společných meditacích, při našem společném vykládání. Jak jste se měli? Co je u vás nového? A co prožíváte a jak prožíváte tohle nastávající léto vy? Opište mi ho, vykládejte mi. Moc mě to zajímá. A pokud máte nějaké otázky, ptejte se. Pojďme si vykládat, pojďme to udělat interaktivní, pojďme si hrát. Dneska samozřejmě čeká meditace jako pokaždé, ale předtím si můžeme chvíli vykládat. Takže máte nějaké otázky, nebo nám naopak chcete říct něco, co jste prožili, zažili, pozdíleli? Pojďte do nás, pojďte se s náma vykládat, pojďme si hrát. Vítám všechny právě příchozí a právě dnes skončil čistící workshop, takže Monča se s holkama a s týmem vracela zpátky do Prahy. A vidím, že už někteří, co jste byli na workshopu, se připojujete, zdravím Káťu a mnohé vás další. Takže mi napište, jak bylo na workshopu, jak se vám dařilo a budeme se o tom bavit. Suzana se snaží připojit do 20.30. Proč, Zuzi? Vysíláme v 9. Tak. Zdravím všechny, jak se postupně hlásíte. Přepneme hudbu a jdeme na věc. Někteří z vás je vstali dneska, že se snažíte přihlásit od 8 do 9, ale schválně jsem dával zavčas vědět, že budeme až ve 21.00. Tak, zdravím vás všechny, jak nás tady zdravíte. A než začnete mít nějaké otázky vy, dneska se vrátím k mým oblíbeným citátům a začnu mým favoritem Aristotelem. Aristoteles řekl, že poznání sebe sama je počátkem vší moudrosti. A to je to, co vlastně děláme. Pracujeme tady spolu a snažíme se poznávat sebe sama, snažíme se vlastně jít cestou k sobě. A to je právě ta cesta, na kterou jsme se vydali. Cesta vlastně seberozvoje, osobnostního rozvoje, cesta, kdy vlastně poznáváme sebe sama a díky tomu vlastně postupnými krůčky se vracíme zpátky k sobě, ke své rovnováze. A to je to, co vám vlastně kladu na srdce pokaždé a každý den. Umět se vrátit do své rovnováhy, umět vlastně najít rovnováhu těla, duše a mysli, protože tam, kde je rovnováha, tam je zdraví, tam je spokojený život, tam je vše, co potřebujeme. Takže já jste o toho zvěděl, vlastně, že začátek té moudrosti je právě v práci na sobě. Friedrich Nietzsche řekl zajímavou věc. Staň se tím, kým jsi. A to je možná to, co Monika s Liborem učí na kurzech No Games, že my jsme někdo, něco. Každý z nás pochází z jiných základů, jdeme svou cestou a rádi si nasazujeme masky. Masky společenské, masky vztahové, masky pracovní, ale zapomínáme být tím, kým jsme. A tady Nietzsche má pravdu. Pojďme se stát zpátky tím, kým jsme. Kdo jsem já? Kdo je to tady to ve mně? A přece znáte to, když začínáte třeba nějaký vztah, tak si nasadíme masky, aby se byly rádoby lepší. Ale vlastně poté vlastně ten člověk, s kterým začínáme třeba randit, vlastně vás nevidí takové, jak jste. Takže, jak říká Nietzsche, pojďme se stát tím, kým jsme, protože tím ukážeme vlastně svou podstatu a díky tomu nás ten druhý může poznávat. Ale tak to je i v práci, tak je to v přátelství, protože podle mě to ten život bez masek je to důležité. Umět se zastabilizovat v sobě, vrátit se k sobě a být hrdý na to, kdo jsme a čím jsme. Zdravím, tak přicházíte, čtu se po vás, taky se mi po vás stýskalo. A jestli máte otázky, ptejte se, pište, jinak tenhle týden začínají se kurzy, takže v tomhle týdnu meditace opět nebudou, ale ve čtvrtek místo meditace se s váma potkám na setkání absolventů v Praze. Setkání absolventů bude v 18.30, poté co skončí klasika pětidenní kurz. Je to zase na top hotelu na Chodově, takže se potkáme a budeme spolu se bavit, meditovat, kvantovat. Moc se na vás všechny těším. Takže ve čtvrtek 18.30, top hotel Chodov, setkání absolventů. Tak, Susan píše, že zítra má velkou zkoušku, jde na strýkův pohřeb. To bude maškárný ples, to máš pravdu, takže je to o tom, jak vlastně si
umět udržet ten svůj střed. Hele, jestli nás v práci zašlapou, tak aj nás zašlapou. Já radši budu v práci bez masek, než potom tam mít tam prostě nějakou předfářku. Takže za mě radši být v práci sám za sebe. A když to nejde v práci, tak si začnu podnikat, začnu jít svou cestou. Já jsem vždycky se snažil jít svou cestou a jasně, měl jsem nadřízené, že ho pamatuju, když jsem šéfoval rehabilitaci, měl jsem majitele rehabilitace, byl to pan inženýr, o rehabilitaci věděl velké prd, ale byl strašně důležitý a já tam byl stále za sebe. Já jsem se na nic nehrál, vždycky jsem snažil jít takovou tou seriózní linii, kterou mu potřeba slyšet, ale byl jsem sám sebou. Ani jsem se neponižoval, ani nepovyšoval, selšel jsem si svůj střed. A to je možná to, co byste měli jakoby si uvědomovat a čeho se držet. Takže radši v té práci být sám za sebe, anebo se najít práci, kde můžu být sám za sebe. Vždycky ty možnosti jsou, takže možná nebát se jít a být sám sebou. Zig Ziglar řekl, lidé často říkají, že jim motivace nevydrží. No a to ani koupel, proto je doporučujeme denně. A to je právě tady tohle. My si musíme uvědomit vlastně, že chceme nějakého výsledku dosáhnout, ale my se jako tak vyšlem a pak už to proto nic neděláme. Ale když vás učím například kvantovku, tak vám taky říkám, že musíte kvantovat pravidelně, denně, že to není jako o jedné vlně, o jednom pomyšlení si, o jednom přání, ale že vlastně na tom musíte pracovat neustále, kontinuálně a teprve potom to může přijít. Takže já si myslím, že právě je to o tom uvědomění si, že ano, motivace taky se musí připomínat denně, musíme na tom denně pracovat, ale když to budeme dělat, tak pak to docílíme. A to je to, co vás učím při kvantování, musíme udělat třeba 1000 vln denně, pokud chceme něčeho dosáhnout. A ono to ve finále vychází, těch 30-40 minut denně. A kdy mi někdo píše, že v práci sama za sebe a pro ostatní černá ovce, to je super. Já tohle úplně beru úplně stejně. A snažím se spíš vytvářet prostředí, kde si přitáhnu podobně nastavené černé ovce. A pojďme být společně černými ovcemi. Nebojme se prostě být tou černou ovečkou v tom stádečku. Nebojme se jít sami za sebe, za tím, co chceme. A vytvářejme si to prostředí, kde nám je dobře. Přece vemte, že do práce chodíte na 8 hodin denně. A 8 hodin denně, to je třetina dne, ne? Takže přece ne, a to je minimum, jako když vezmu nás, co podnikáme, tak my vlastně prací žijeme celý den, to je 12, 15, někdy i víc hodin denně, a to pořád myslíte. Takže já snažím mít práci a dělat práci tak, aby mi tam bylo dobře. A přece nebudete setrvávat, někdy děláme špatně. To je to, co se učíme. Potom, když dlouhodobě žijete v nějakém negativním nastavení, může přijít nemoc. Člověk onemocní, protože se mu tam nelíbí. Takže zase hledejme si práci, kde nám bude dobře. Hledejme si práci, kde se cítíme dobře. A pojďme prostě si nacházet takové místa, kde se můžeme takhle cítit. Takže buď si vytvářejme, nebo si najdeme to pracoviště takové, kde nám to bude vyhovovat a kde budou podobně nastavené ovečky jako my. Takže pokud mám být černou ovcí, OK, přitáhnu si ty stejně nastavené černé ovce. Proto se těším na kemp, protože kemp to je pravidelně setkání černých oveček mezi těmi bílými. A když vezmete, že letos na hotel tam šoupl nějaké lidi zvenku, no tak to jsem zvědavej. Tam přijdou ty bílé ovce a tam bude 80 černých ovcí. No bude to skvělé, bude to sranda, jak nás zase budou zvládat na kempu. Takže bude to opravdu zajímavé. A od té motivace bych přišel k mému oblíbenému Dalaj Lámovi. A Dalaj Láma řekl, že nejskutečnějším náboženstvím je dobré srdce. A to je právě to, že vlastně jedno, jakou jdete cestou. Je jedno, jestli jste křesťan, muslim, buddhista, hinduista, materialista, ateista, protože i ateista věří v podstatě, takže díky tomu, že vlastně věříte v něco, tak pokud tam jdete čistým srdcem, to je ta správná cesta. A je opravdu jedno, jak tomu říkáte, jestli tomu říkáte Buddha, Allah, Ježíš, Otec, Syn a Duch Svatý, jestli tomu říkáte modrofialová lednička, růžová ještěrka nebo fialový oblázek v řece. To, k čemu se modlíte, to, čemu věříte, to pro vás existuje. A to je to krásné, že v podstatě my si můžeme vytvářet úplně nová božstva, my si můžeme obracet k čemu chceme, protože to, čemu budeme věřit, to potom bude existovat. Takže
pojďme si vytvářet právě tu cestu svého srdce, kde nám je dobře. A když půjdeme tou cestou svého srdce, když půjdeme za tím, co chceme v životě a budeme se toho držet, ten život bude krásný. Takže my si musíme vytvářet vlastně ty pozitivní modely reality, ke kterým kráčíme. Přesně tady píše Marky, dělat věci srdcem a tak, jak ona prostě, když člověk pracuje v tom, co ho baví, tak to je ono. A proto si vytváříme vlastní modely reality. To je to, co vás učím na kvantovce. Vytváříme si svou vlastní realitu. A protože jsme lidi podobně nastavení, tak se tady potkáváme. A je úplně jedno, odkud jste a kdo jste. A jak jsem říkal před chvíli, je úplně jedno, jestli jste ateista nebo buddhista. To je to krásné, co vždycky mám rozpravy s Liborem, kterého tím dálku zdravím, protože Libor k tomu došel přes takový nějaký ten ateismus, materialismus, ale v podstatě, když dojdeme k tomu jádru, mluvíme o tom samém a každý svými slovy. A to je přesně ono. Takže, jestli tak tady píše Káťa, se budeme bavit o růžové ještěrce, o mudrofialové ledničce nebo žlutém podíkatém oblásku z řeky, to je to, čemu věříme. A pokud to, čemu věříme, nám přinese šťastný život, tak to je to důležité. Takže pojďme si tvořit naše šťastné životy. Nenechme se stahovat do těch záště negací. Vedl jsem zajímavou debatu na tohle téma, protože jsem řešil terapku a klientka si stěžovala na to, že vlastně k ním do rodiny se přivdala dáma, která vlastně jakoby nebyla přijata. A teďka ona si stěžovala, že ta dáma se k ní chová nehezky. Ono to už je, tuším, že jsme se bavili 20 nebo 30 let, co ona tam žije. Té rodině, ta nová dáma. A teďka ta klientka mi říkala, no jo, ale ona se k nám nikdy nechovala hezky. Ona pořád se k nám chová úsečně, ne hezky. A já říkám, no dobře, a kolikrát ty si vůči ní fakt cítila lásku? Kolikrát ty si vnímala, že fakt ji miluješ? Ona se zamyslela a říkala, aha, ani jedno. Takže dívejte, my nemůžeme očekávat, že já něco nebo někoho nenávidím a o tam bude přicházet láska. To je pořád výměna energií. My pořád rozpohybováváme energii zleva doprava a to je právě to, že v okamžiku, kdy vysíláte lásku, láska se musí zákonitě odnikud vracet. Když vysíláte zášť nebo nenávist, ono se to bude vracet. Když vysíláte nezájem, bude se vracet nezájem. Tady Mária píše, že ono to není vždy tak jednoduché, člověk velmi chce, no právě. Proto máme to čištění, proto se vlastně bavíme o tom, že si tohle musím vyčistit, aby jsem se tomuhle mohl vlastně jakoby naladit, dostat, aby jsem tohle mohl žít. Takže nemůžeme očekávat, když třeba přijde právě nový člen do rodiny, nebo i nový známý, nebo v té práci nový člověk, tak když my vůči němu nebudeme cítit ten hezký stav, nemůžeme čekat, že on to k nám bude cítit. Uvědomte si, že tady pořád probíhá mezi námi něco jako mimosmyslová komunikace. A když já vůči vám budu nastavený prostě negativně, vy to z mě ucítíte. Když budu nastavený pozitivně, tak to taky ucítíte. A to je přesně to, co ale potom cítíte v rámci vztahu. V rámci toho, že k někomu vysíláte negaci, zášť vnitřně, tak pak se nestačí jako usmívat, jak jsme kamarádi, že ten člověk to cítí, že vlastně to tam není čisté. A i když to je úplný materialista, úplný prostě v tomhle nepolíbený člověk, jakýmakoliv energiema, on to z vás vnitřně nějakou formou cítit bude. Takže to je to, abyste si uvědomili, že nemůžete očekávat změnu, pokud ji neuděláte sami. Pokud nezačnete vysílat vůči lidem, kteří vám jako, jakkoliv vadí, lásku, přátelství, mír, nečekejte, že oni vám to budou vracet. A i když je to váš sebevětší nepřítel, tak prostě tam pošlete tu lásku, ať to vlastně zahojíte. A už ho nechte, ať si s tím žije, ale vy se toho zbavíte. Takže já, když chci něco zpracovat, vyčistit, musím to potom na závěr, potom vyčištění zahletit láskou, aby to pro mě přestalo existovat. A pak je takové to, no a co? Je takové, že co si o tom myslíš? Nic. Jaký máš na to názor? Žádný. A radši nemít žádný názor, než tam mít ten negativní názor. Pokud, Mariko, se stále snažíš být na lidi dobrá, ale stále tě lidi zneužívají, zase je to téma načištění. Asi bych zpracovával, od kdy a proč se ti to děje. A když to zpracuješ, když to vyčistíš, přestaneš to žít, přestane se ti to dít. Takže asi takhle bych to prostě viděl.
A vrátíme se dál citátům. Oliver Herford řekl, osudem často nazýváme souhrn chyb, kterými jsme se v životě dopustili. A to je přesně ono. My furt říkáme, že to je osud, jsou náhody, já mám smůlu, ale vemte, že náš život je o jednotlivých aspektech našeho chování, kdy my vlastně neustále si formujeme tu svou realitu. Každým slovem, každou myšlenkou, každým svým nastavením, každým svým činem. A když my žijeme v nějakém negativním nastavení, očekáváme, že lidi jsou zlí, očekáváme, že lidi si ubližují, očekáváme, že když mi lidi ubližují od malička, tak budou ubližovat dál, tak pokud to očekáváme logicky, se nám to musí dít. A to je přesně to, co se potom děje, že vy říkáte, to je osud, všichni se ke mně chovají takhle, ale změňte to. Michal říká, že to je něco také jako to biblické miluji bližního jako sebe samého, přesně tak. Jako teď vám to říkám pokaždé, Buddha nádherně vlastně tohle už pojmenoval a Ježíš vlastně cituje Budhovy výroky, tak jak se Ježíš vlastně učil od Budhy, tak Ježíš vlastně přinesl tady tu lásku budovskou a přežvíkal to do moderní terminologie, do moderních slov, moderních tehdy 2000 let zpátky, kdy vlastně na západ přinesl buddhismus a tady tu cestu lásky. A samozřejmě to bylo nepochopeno a celá církev byla přežvíkána tak, aby nám potom říkali, to co nám říkají, že se rodíme v utrpení a ve hříchu. Ale přitom to vůbec o tom není. Celé to je už právě o tom, chovejte se k celému světu s láskou, očekávejte lásku, ale nemějte tam v tom zadním prostě podvědomí, tam někde vzadu v té hlavě, nemějte to, že lidi vám ublíží, protože pokud tohle tam máte, oni vám ubližovat musí, protože vlastně vy to vyzařujete. A to, co vyzařuješ, to se ti vrací prostě, takže když budete očekávat to dobré, tak to dobré bude přicházet. Ale když budete očekávat zlé, co když, to je osud, já mám celý život smůlu a podobné hlášky, které od vás poslouchám, tak se nedivte, že potom se vám to děje. Takže změňte své nastavení a dovolte si právě tohle přestat žít. A najednou se vám ten život začne měnit. Ale samozřejmě nečekejte, že to bude takhle. Když žijete 10, 20, 30, 40 let v těch negativních nastaveních, ono to chvilku trvá, než to vystoupíte. Lidi vás nějak znají, lidi vás znají, dejme tomu v tom, že všichni si do vás nějakou formou můžou kopnout, nikdy si vás nikdo pořádně nevážil, no tak logicky to chvilku trvá, než si vybudujete to nové sebevědomí a než si vybudujete ty hranice, přes které ti druzí nemůžou. Takže celé to je o tom vybudování hranic, ale jak jsem řekl na začátku, dovolit si být takový, jaký jsem. A neočekávejte, že někoho změníte. Změnit můžete pouze sebe. Ale pokud vstupujete do jakéhokoliv vztahu, kde si myslíte, že něco, někoho změníte, ne. Budete zklamáni, budete nešťastní. Božinka nám tady gratuluje. Vidíš, Boži, zítra mám prej svátek, tak moc děkuju. To je hezké. Vidíš, se zapomněl, že mám svátek. To byla sranda, protože naši mi říkali před týdnem, než ke mně jeli, že už za sebou prázdniny. Já jsem tak přemýšlel, říkám, jaké prázdniny? To už jsou jarní prázdniny, mi vůbec nedošlo, že už je červenec před náma, že už začaly letní prázdniny. Strašně nám to krásně letí. A tady píše Ludmila, je důležité milovat sebe a člověka, který je negativně nastavený, vyřadit ze svého života. Přesně tak. Vy si volíte, koho ve své realitě budete mít. A pokud tam už nechcete negativní lidi, tak to prostě musíte udělat. Musíte změnit. Vyzměnit své vyzařování a stejně vy těm negativním lidem potom začnete vadit a oni už s váma nebudou chtít se bavit. Takže vlastně vy je odzbrojíte tím, tou svou změnou, tím, že budete víc v harmonii, rovnováze a oni na vás nebudou potom moc. Takže to je ta cesta, o které se bavíme pokaždé a to je ta cesta, ke které musíme jít, pokud chceme nalézt tu svou vnitřní rovnováhu. Tak. A myslím si, že pokud nemáte otázky, je na čase jíte se meditovat. Takže se ponořte do sebe, nalaďte se a jdeme na to. Nadechni a vydechni. Vydechni do svého středu a prohlub svůj výdech. A
já si nás opět všechny spojím do jednoho kvantového kruhu. Sedáme si kolem našeho pomyslného kruhu světla a energie mezi náma cirkuluje ve spirále. Ještě hlouběji do sebe. Nadechuj. A volně vydechuj. Cítíš, jak energie mezi námi cirkuluje. Nadechuješ energii, kterou tu vysíláme a vydechuješ ji na oplátku zase k nám. Zesílíme energii, která plyne mezi námi, která tady cirkuluje. Nadechuješ energii, kterou posíláme k tobě a vydechuješ zase energii k nám. A já si nás opět vezmu na malý výlet a letíme na jih do Indie, nedaleko městečka Tiruvannamalai, kde je posvátný kopec Arunachala. Je to svatá hora. Hora takové energie, že člověk jenom při usednutí na jejím úpatí je zahlcen takovou energií, že okamžitě přechází do samády. A my si sedáme na úpatí tohoto kopce a díváme se na jezero před námi. Nedaleko nás je Ramana Ashram. Ashram, kde žil Ramana Maharishi. A jeho duše je tady stále vepsána v každém kameni, v každém lístku, v každém stromě. Cítíš tu energii, která zde všude je. A vydáváme se pomalu nahoru, na kopec. Každý krok vzhůru je jako krok na naší životní cestě. Kráčíme a vnímáme sílu tohoto ohromného kopce, této svaté hory Arunachaly. A noříme se do sebe, do svého srdce, do svého středu. Cítíme, jak tady plápolá naše já jsem. A vnímáš sílu této hory, která do tebe vstupuje. A stoupáš dál až na samotný vrchol této hory. A tam si usedneme na krásný velký kámen, kde se dával i on, Ramana Maharishi. A díváme se dolů, do krajiny, na jezero, na Ramana Ashram, na místa, kde se scházeli ti největší duchovní mudrci. Paul Branton tady pravidelně meditoval. A my tady sedíme a cítíme energii místa, energii kamene. A naše já se ještě víc stišuje. Roztahujeme se a vnímáme sílu tohoto místa. Myšlenky se zastavují. A pokud nějaká myšlenka přichází, tak ji pouze pozorujeme. Nedáváme jí žádnou energii, nerozvíjíme ji a necháme ji, aby tak, jak přišla, se odešla.
cítíš tu sílu. Hory Arunachály, cítíš tu sílu míst, kudy procházela Ramana Maharishi. A nadechuješ do sebe sílu tohoto místa na jihu Indie a vydechuješ do celého svého vesmíru. Síla místa, které umí přivést lidi k samády, k nirváně. Síla místa, kde se zastavuje čas a je pouze tady a teď. Nadechuješ do sebe sílu této hory a vydechuješ ji do celého svého vesmíru, do celé své vlastní reality. Cítíš, jak tebou prostupuje ohromný příval energie, lásky a vnitřního klidu. Tady pouze jsi, jsi tady čiré vědomí. Tělo přestává na chvíli existovat a je pouze tvá čirá mysl, tvé čiré vědomí, které je tady a teď. Nadechuješ do sebe tu energii, energii hory Arunachály. Nadechuješ do sebe energii tohoto místa a vydechuješ všemi svými buňkami, celým svým vědomím do celého svého životního prostoru. Posíláš tuto energii i domů, do své vlastní reality. Cítíš sílu našeho spojení. Cítíš sílu spojení s horou Arunachálou. Cítíš vědomí Maharishiho, který tady sedával na tomto kameni před tebou. A jeho archetyp vstupuje do tebe. Cítíš, jak tvé tělo začíná zářit, jak se usmívá vnitřním klidem, harmonií, pohodou, vědomí bez myšlenek, vědomí tak čiré a čisté, že jenom vnímáš, jak realita kolem tebe září ještě víc. Nadechuješ do sebe, nadechuješ do svých buněk, nadechuješ každým pórem své kůže a vydechuješ do celé své vlastní reality. A nyní na tomto místě si pojmenuji nějaký duchovní záměr. Záměr pro svou duchovní cestu. Cokoliv, čeho chceš v nejbližší době dosáhnout. Pojmenuji si to teď. A nech sílu hory Arunachály, aby zaktivovala tvůj záměr. A pokud umíš kvantovku, posil si to vlnami. Pokud ne, tak si jenom představ, jak ta realita nastává. Pojmenuj si svou cestu a pojmenuj si, kam chceš dojít na své cestě. Pojmenuj si, jak má tvůj život vypadat dál, jak má vypadat tvá vlastní realita.
pokud k tvému duchovnímu klidu pomůže změna práce lidí kolem sebe, pojmenuj to teď, ať se může změnit celá tvá vlastní realita, ať se můžeš změnit ty. Uvědom si, že změna přichází zevnitř a proto ty se musíš rozhodnout být tou změnou ve svém životě. Ty se musíš rozhodnout proto udělat ty kroky ke změně. A pokud ty se staneš změnou, celý tvůj život se upraví, zjemní a přenastaví tak, aby mohl být krásný, spokojený, plný lásky a pohody a míru. A tak dál sedíme společně nahoře Arunačále, na místech, kde se dával Ramana Maharishi, a vnímáme energii tohoto místa, vnitřního klidu, místo, kde se zastavují myšlenky, místo, kde energie je tak silná, že se na ní dá takřka chytnout a šát. Ty si pojmenuji, jak má vypadat i tvá dlouhodobá cesta. Kam chceš dojít na konci své cesty? Pojmenuj si to teď a nastavíme to společně, aby to mohlo nastat. A rozloučíme se s Arunačálou a přemístíme se trošku severněji k Himalájím, k samotnému prameni řeky Gangy. Gangy, matky řeky celé Indie. A zde, v místech, kde je to ještě malá, dravá, čistá bystřina, vnímáme energii této řeky. Řeky, která se z bystřiny stane mohutným tokem, vinoucím se celou Indií. A zde ještě má nádherně ostrou, čistou energii. Je to čistá voda. Voda, která očistí vše, čeho se chceme zbavit. Ty si pojmenuj jakoukoliv svoji nemoc, ať už na těle či na duši. Pojmenuj si cokoliv, čeho se chceš ve svém životě zbavit. A necháme řeku Gangu, aby tohle vše odnesla. Odevzdáme řece to, co už nefunkční. Odevzdáme řece vše, čeho se chceme právě teď zbavit. A Ganga, ta nádherná, malá bystřina, čisté vody, vody plné energie odnáší vše. Vše, co má odejít ze tvého života. A zůstane pouze to čisté. Očistíme se v tomto prameni řeky. Očistíme se tam společně.
a zbavíme se všeho starého a nefunkčního právě teď. A ty cítíš, jak Ganga z tebe smívá to vše staré a nefunkční. Jak to odchází pryč s jejím tokem čisté zářící vody. Vody plné energie. Nadechuješ do sebe čistý vzduch z himálajských kopců a vydechuješ do řeky vše, čeho se chceš zbavit. Nadechuješ do sebe čistotu a vydechuješ vše staré a nefunkční, co má odejít pryč. Cítíš, jak se celé tvé vědomí očišťuje, jak se tvé tělo zbavuje všeho starého, nefunkčního. A zůstává pouze tvé tady a teď. Na závěr se namočíme úplně celý do Gangy a necháme se očistit tokem její energie, tokem její dravé vody, která tady v místě, kde je ještě bystřinou, je rychlá a teče dolů do nížin, kde zmohutní. Pak se rozloučíme z Indií a letíme zpátky domů. Letíme zpátky tam, kde jsme dnes začali. Do svých domečků, bytečků vracíme se zpět. Ale s vědomím toho, čím jsme dnes prošli. S vědomím toho, že jsme své tělo očistili u pramene Gangy. S vědomím toho, že jsme si svou duchovní cestu nastavili na hoře Arunachale, na svaté hoře. V místech, kde chodil Ramana Maharishi. Nastavili jsme si krátkodobé i dlouhodobé cíle a nastavili jsme si směr své duchovní cesty. A s tímhle vědomím se vracíme sem. Přistaň zpátky ve svém těle, protáhni se a rozlídni se po své místnosti v tomto nastavení. V okamžiku, kdy nejsou myšlenky, okamžiku, kdy je pouze tady a teď. A vnímej vše očima, jako byste to viděli poprvé. Dívejte se na vše, jako by to bylo úplně nové. Dívejte se očima malého dítěte, které nehodnotí, jenom je nadšené z toho, že poznává nový svět. A těm ale očima se dívejte na svou realitu. Dívejte se značením, za kým dítě poznává život, za kým poznává místo, kde žije. Tam, kde není hodnocení, tam, kde je pouze vaše tady a teď, tam můžete prožívat krásu přítomného okamžiku. A tam vám bude fungovat vše, pozitivní myšlení, afirmace, nastavování, tam vám bude fungovat život. Stačí zastavit svou mysl, uvolnit se a nechat vše kolem sebe plynout. A pozorovat svět bez myšlenek jako malé dítě.
teprve jako malé dítě dokáže s radostí prožívat vše. A když přichází smutky nebo cokoliv negativního, tak to dítě tím projde a za chvíli o tom neví a opět se raduje. A tak se nauč i ty radovat z maličkostí, prožívat krásu každého okamžiku a užívat si ho. A pak tvůj život bude jedna úžasná pozitivní jízda na vlně té nejkrásnější energie. Pak pochopíš, že ty jsi tvůrcem své vlastní reality. Ty a nikdo jiný. Ty tvoříš každým svým nastavením, každou svou myšlenkou, každým úsměvem i zamračením, ty vytváříš svou vlastní realitu. Ty vytváříš každé ráno úplně nový svět. Rozhodni se, jak jej budeš vytvářet. A s tímhle vědomím přistaň a dívej se na svět úplně novýma očima, očima malých dětí a užívej si to. A nejenom dnes, i večer, zítra, pozítří, užívej si to v každém okamžiku. A život bude takový, jaký si ho vytvoříš, takový, jaký si ho zmotníš. To bude tvá vlastní realita. A já ti přeji, ať se ti daří i vytvářet tak, jak chceš ty. A s tím zase přistaneme zpátky a vrátíme se sem. A já vám moc poděkuju za to, že jste tady s námi byli opět při další naší společné meditaci. Jak jsem říkal, teďka se budu přes týden učit, takže meditace nebudou. Uvidíme se zase až za týden. Zavčas tady napíšu zase příspěvek, kdy se máme potkat, takže sledujte naši stránku. Pokud jste ještě nedali like té stránce, dejte like stránce Technika kvantového toku Matrixu. Případně nás sledujte na našem YouTube kanálu Kvantová terapie a Instagramu Kvantová terapie. Případně sledujte můj osobní profil Pavel Vondrášek. Na vaši žádost stále platí akce na slevu na kvantové meditace a kurz hojnosti. To najdete na www.learnia.cz, kde máte kvantové meditace za poloviční cenu a stále zaváděcí cenu na kurz hojnosti. A ještě je posledních pár volných míst na kvantovém kempu. Takže se hlaste na kvantový kemp www.kvantovýkemp.cz a je posledních pár míst na dětském táboře. To je kvantovýtábor.webnou.cz. Musím vás moc těšit. Zítra s některýma z vás se uvidíme na jednodenním kurzu Kvantová síla mysli a ve středu se na některé z vás těšíme na kurzu techniky kvantového toku Matrixu, na pětidenním kurzu, kde se všechno společně užijeme. Přátelé, mějte se krásně, uživejte si život a ať život plyne tak, jak chcete vy. Zřím vás, rodino světla. Om Gati Kameye a namaste. Jste úžasní a tak se tady scházíte pravidelně a scházet se budeme dál. Moc vám děkuju všem a mějte se krásně, ať už jste, kde jste a prožíváte, co prožíváte. Uslyšit na viděnou brzy. Napíšu kdy a kde. Krásný večer, krásné ráno, krásný den, podle toho mě posloucháte, mějte se nádherně a brzy zase na viděnou. Ahoj!